Vážení a milí posluchači, pěkný a doufám, že příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnes ne přímo tedy z Berlína, ale z Karlových Varů, protože dnes se mnou vysílá Jirka Froněk a já jsem se rozhodl, že zajedu přímo za ním. Takže Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, děkuju a zdravím všechny naše posluchače. Jo. Jirko, máš to tady jinak hezký. Děkuju. Je to tu hezčí než v Berlíně. Jo, tak, vážení a milí posluchači, dnešní vysílání je samozřejmě s interakcí, takže můžete používat náš studiový telefon na čísle 734 807 379. Posílejte v první části SMSky a v druhé části se budeme, tak jak jste zvyklí, samozřejmě těšit i na vaše telefonáty. Ve středečním vysílání, kdy jsem tedy měl naplánovány zprávy, tak to středeční vysílání jsem v pozměněném scénáři věnoval tomu strašnému činu, co se stal na Slovensku, atentátu na premiéra Slovenska Roberta Fica. Všichni jsme si asi mysleli, že bude klid, že média, občané, politici vyslyší minimálně tedy, řekněme, apel odstupující prezidentky Slovenské republiky Čaputové a nastupujícího prezidenta Pellegriniho, kteří oba dva tedy vyzvali k uklidnění a ke smíru. Já jsem byl docela překvapený z té tiskové konference a můžu teda říct, že to bylo poprvé, co musím říct, že se Čaputová zachovala tak nějak v podstatě tak, jak by se politik zachovat měl. Ovšem, my jsme se zmýlili, protože ta štvanice nejenže nepřestala, ona poněkud nabírá na obrátkách. A nenabírá na obrátkách jen u nás v České republice nebo na Slovensku, ale v souvislosti právě s atentátem na Roberta Fica, dokonce i v Německu, a to na nejvyšších politických místech. My se k tomu samozřejmě dostaneme, ale protože já jsem vysílal ve středu sám a neměl jsem tedy žádného hosta, a dneska je tu se mnou Jirka Froněk. Jirko, já jsem ve středu, protože si to asi neposlouchal, to vysílání, já jsem ve středu za jasné viníky a zatím si stojím doteďka, označil zejména veřejnoprávní a velká mainstreamová média. A já to říkám proto, protože je naprosto zásadní a důležité, aby tato média změnila konečně, řekněme, svoji práci tak, aby dělali to, co dělat mají, nikoliv aby se věnovali jednostranný propagandě, což dělají už roky. Ono na Slovensku totiž ten atentát nebyl o ničem jiném, než o vyústění právě boje mezi politiky a mezi médii, veřejnoprávními. Sám ten atentátník Juraj Cintula, o kterém mimochodem některé německé servery píší, že pochází z levicového spektra, tak on dokonce přiznal, že ten motiv byl právě politický a že ten důvod byl vlastně
ta novela zákona o veřejnoprávních médiích, kterou chtěla Ficova vláda teď do léta schválit. Protože veřejnoprávní RTVS, myslím, má zkratku veřejnoprávní slovenská média, tak samozřejmě my si pamatujeme všichni, co se dělo před volbami. My si pamatujeme, jak Robert Fico a jeho strana Smer a spolustraníci, pardon, jak vlastně ignorovali velká média, ignorovali právě i veřejnoprávní média, protože ty útoky těch médií byly už tak neúnosný a tak nesnesitelný, že to pro ně, nebo že vlastně vystupování v těch médiích byla pro ně ztráta času. No a obrátili se na alternativu, kde měli obrovský úspěch a i díky právě alternativním médiím zcela nepochybně Fico ty volby vyhrál. Což naznačuje nebo ukazuje na jednu věc, že my vlastně mainstreamová média už ani moc nepotřebujeme a ta veřejnoprávní už vůbec ne. Já než se pustím do toho dalšího vývoje, který je naprosto otřesný, tak já bych tě poprosil o tvůj náhled na vůbec tuto záležitost a tuto situaci. Teď si právě jako otevřel hodně témat, protože jedno téma samotný, tak jsou mass media, což jako jejich práce je v podstatě jenom rozmíchávání nenávisti vůči opozičním politikům. To jako napříč v podstatě celým světem a u nás v České republice stejně jako na Slovensku tomu není jinak. A to je jakoby jedno téma, který si shrnul. Druhý téma je útočník jako sám, jako taková, že jo, osoba. Všichni teď z těch jakože mainstreamových médií a těch dobrých hodných politiků, tak v podstatě zmiňují to, že ten útočník byl nějaký pomatenec, nějaká náhoda nebo někdo takovej, ale takhle přece to není. Teď, když někdo zaútočí na vrcholného politika, jo, kterým rozhodně Robert Fico je, to si nemusíme tady nic namlouvat, tak to byl jasně motivovaný politický útok. Tady se nejednalo o nějaký pomílení nebo nějakou náhodu nebo cokoliv jiného. To bylo prostě vymyšlený, propracovaný a prostě spáchaný tak, jak potřebovali nebo potřebuje ten pachatel jako takovej. Takže za mě tohle je výsledek vlastně mediální štvanice proti všem národním politikům. Samozřejmě, že na osobu toho pachatele tak teď začnou vznikat konspirace, že byl napravo, pak že byl nalevo, pak že byl extrémista, pak že nebyl extrémista, pak byl pro ukrajinský, pak pro ruský. Takže teď jako se bude jenom bilancovat, jo, bilancovat. Ta společnost díky médiím se musí bilancovat, tak aby se nestrhla na jednu stranu. To znamená pro atentátníka nebo proti atentátníkovi. Jo, takže média teď v podstatě, aby skryly tu svoji štvavou kampaň, kterou měli předtím, tak začnou bilancovat a hledat v tom nějaký jakoby důvody, které v podstatě ani neexistují, ani nemůžou existovat. Protože tady je to nad slunce jasný. Pokud někdo jde a střelí premiéra několikrát střelnou zbraní, tak nemáme tady nějaký pochybnosti o tom, prostě o tom činu, že by měl probíhat jinak. Takže je to dost smutný, je to prostě strašný, co se děje a já to jako osobně nechápu, protože samozřejmě nějaký politický názory nebo nějaká opozice a tak dále, tak není jako rozhodně důvodem k nějakému násilí, notabene k pokusu o vraždu. Jo, to prostě v žádném případě takhle fungovat nemůže. Ale co mě teda zarazilo a jako opravdu a můžu říct, že i trošku naštvalo, tak vyjádření některých rádoby politiků a takzvaných těch legend politických na Slovensku, kdy v podstatě oni mají pochopení pro atentátníka, jo, ale řeknou na druhou stranu, no ale takhle se to nesmí dělat, protože přece takhle v Evropské unii to nedělají.
Jo, to řekl třeba, myslím si, že Kňažko, když jsem to poslouchal nějaký, jako, nějaký jeho vyjádření na toto téma, tak on řekl, že vlastně takhle se lidé nechovají v 21. století, když chtějí být v Evropské unii, což mě jako šokovalo, protože já věřím tomu, že takhle se lidé nechovají v podstatě nikdy a chovat by se asi rozhodně neměli a není důvodem to, že nesmí se lidi zabíjet kvůli tomu, že jsme v Evropské unii. To mi nechci ho tahat jako za slovo, nechci to vytrhávat nějak z kontextu, ale přijde mi to jako minimálně hloupé, protože říct, že nemůžu nikoho zabít, protože jsme v Evropské unii, tak to už je opravdu bizár, To jo, je ta opravdu. hodnotová politika, Jo, jako, jo, jo, to to jsou jsou ty ty hodnoty. evropské hodnoty, jo, že se nesmí zabíjet, když jsme v Evropské unii, no a když v ní nebudem, tak už pak se teda můžeme zabíjet všichni navzájem asi. Jo, jestli takhle bych si to měl Tak jako dost vyložit ironicky. ironicky, ano, jo, ale jako další Rozumím. smutná věc je ta, že my jsme se vlastně o tom i bavili. My jsme se o tom posledním našem vysílání bavili, která ty média rozmíchávají nenávist vůči politikům, Ano. převážně, nebo takhle, převážně z 99,9999%, tak se to týká opozičních politiků. Ať je to SPD, ať je to ANO, ať je to v podstatě kdokoliv jiný, jenom ne takzvaná ta pětikoalice. Je to Jo, tak. těm je všechno prominuto, o nich se nemluví, ty dělají všechno správně, nic neudělají špatně, všechno je v pořádku, jo, ale jakmile někdo z opozičních politiků něco chce, něco řekne, něco udělá, ať je to sebelepší, tak je to vždycky automaticky přehozeno na negativní kolej a rozmíchávání nenávisti. Takže to, že dneska lítají ještě vajíčka, řekněme, nebo nějaký nápisy a podobné věci na zdech, tak to ještě jakoby není úplně asi ta úroveň toho hecování, kterou by si možná i média, jo, a možná i nějaký voliči, třeba pětikoalice a tak dále, možná i přáli, jo, já nevím, já nemám absolutně zdání, ale oni prostě nedokážou soupeřit pomocí argumentů, názorů nebo nějakých střetů ideologických, jo, oni prostě už vidíme, že jim dochází nervy na všech stranách a pak prostě se uchylují k takovým věcem, jo, a zase ve finále, co řeknou? No, za to zase nikdo nemůže, za to může někdo, nějaký osamocený vlk, nějaká náhoda, něco takového, ale takhle to není. Jo. Ono, co se týče těch médií, tak já jenom pro srovnání, jo. Ty jsi mluvil o té opozici. Když byl ve vládě, ne, když byl mimo vládu, pardon, Andrej Babiš, tak veřejnoprávní a mainstreamová média hecovala proti Babišovi. Když se Babiš dostal do vlády, tak mainstreamová média a veřejnoprávní hecovala proti Babišovi a podporovala neziskovou organizaci Milion chvilek. Jo? To je pravda. Podporovala a dělala reklamu protestním akcím proti Babišovi. Když je Babiš zase mimo vládu, tak veřejnoprávní média a mainstreamová média opět hecují proti Babišovi. Je úplně jedno, jestli ta politická opozice je ve vládě nebo stojí mimo vládu, jo, prostě ty média mají za úkol a plní ho potírat tu politickou opozici bez ohledu na to, kde je. Když se podíváme do USA, tam to probíhá úplně stejně. Když bylo před, že jo, těmi prvními volbami, kde kandidoval Trump, tak ho chtěli úplně zničit a zlikvidovat. Jo, média. Když byl ve vládě, nebo když byl jako prezident, tak se nám tu vyrojili Black Lives Matters, Antifa, obrovský prostě
to nebyly protesty, to byly normálně teroristické akce, to, co se dělo. Ono se to přeneslo potom i částečně do Evropy. Potom vyhrál Biden, ale tím, že Trump oznámil znova, že bude jako kandidovat, tak ty média pořád do něj jeli. A pořád do něj jedou. Jedou do politické opozice. Německo, tam to není vůbec jiný. Jo? Prostě AfD, ať byla mimo parlament, nebo je v parlamentu, prostě pořád do nich šijou. Tady už je opravdu naprosto zásadní, aby veřejnost věděla, že tohle ten boj těch médií, on není, řekněme, mířen tak proti politikům, jednotlivcům nebo politickým stranám, ale proti každému, kdo nesouhlasí s tím nastaveným u nás v Evropě eurounijním politickým směrem, jo, a jinak celkově globálně s tím progresivisticko-liberálním, jednoduše řečeno tvrdě levicově radikálním. Takže je úplně jedno, kdo i v budoucnu prostě bude kde kam kandidovat, jakmile to bude struktura, která se bude vymezovat politicky proti tomuhle politickému systému, politickému režimu, tak vždycky ty média prostě po něm půjdou. To máš pravdu, protože tady se jedná čistě v podstatě o ideologický boj. Ano. Jo, já jsem to jako úplně nechtěl shrnout jako opozice, neopozice, ale tady opravdu se jedná o čistě ideologický boj. Tak, jak bylo dřív, když bychom si vzpomněli, jak se hovořilo o takzvaném tom třídním boji, kdy v podstatě nepřítel se hledal v nějaký třídě a bylo potřeba ho zlikvidovat zamačkačema způsobama, ať to byly média, ať to byly policie, ať to byly soudy a tak dále, tak dneska v podstatě probíhá to samý. Jo, opravdu, já v tom vidím strašně obrovskou paralelu. Jo, máme média, která v podstatě jakoby hecují všechny, nebo všechny, u kterých jakoby najdou slyšení minimálně, tak ty hecují k tomu, aby prostě odmítali politiky, aby v podstatě urážili, aby dělali prostě cokoliv jinýho, nadávali a tak dále. Dneska prostě je to úplně totožná situace. Opravdu totožná. A nebudeme se dělat iluzi o tom, že něco jako nějaký teroristický organizace a skupiny neexistují, protože oni opravdu existují. Teď tady roky, to už tady řešíme vlastně v podstatě i my dva, tak řešíme prostě tu levicovou extremistickou skupinu Antifa, jo, který v podstatě se zaklínají různýma desinformacema, nesmyslama a prostě jsou schopní jít do nějaký akce a tím lidem ubližovat. Teď v Německu v podstatě tohleto je na pořadu jako běžného dne, když to řeknu tak jako hloupě, ale prostě bohužel je to tak. Přesně tak. My se teď dostaneme přímo k té osobě toho atentátníka, protože já jsem včera to dal trošičku dohromady, ty informace. Oni dneska jsou samozřejmě další, ale já ty informace potřebuji sdělit vzhledem k tomu, co se stalo teď právě, nebo ne teď, ale co se stalo i v Německu. Protože ty výroky, které zaznívají tam a z jakých míst, to je něco naprosto, to už je něco naprosto neomluvitelného. Jo? Já být na místě slovenských diplomatů, tak jako z toho udělám prostě diplomatickou roztržku. Ale k tomu se dostanu. Je naprosto jasný a evidentní, že za tím atentátem stojí prostě ta válka veřejnoprávních médií proti politické opozici. To už je potvrzený fakt. Jo? Juraj Cintula,
Podle informací tedy televize Markýzy, tak 24. dubna protestoval proti vládě Roberta Fica na jejím výjezdním zasedání v obci Dolná Krupa, a to je nedaleko Trnavy, a tam demonstrující dáv právě křičel hesla, kde byl i právě Cintula, jo, sláva Ukrajině, zrádci a dost bylo Fica. Důležitý tam potom byly ale transparenty, který vlastně si přinesli na podporu té slovenské veřejnoprávní RTVS, protože že jo, politická opozice, ta progresivistická a samozřejmě média byla proti té novele toho zákona. Motiv atentátu na slovenského premiéra byl politický, musel to přiznat i mainstream, včera i Seznam dokonce, a to z toho důvodu, že uniklo právě video, kdy slovenská televize TA3 v pořadu Téma dňa s Petrom Bělikom odvysílala ten takový krátký rozhovor s Jurajem Cintulou, kde tedy Cintula sám potvrdil, že ten motiv jsou změny ve veřejnoprávních médiích RTVS. No a i moderátor Bělik právě televize TA3 hned na začátku toho pořadu, já jsem viděl celý, tak označil motiv atentátu za jednoznačně politický. O tom, jak ta válka těch médií proti politické opozici probíhá, o tom jsme se bavili, ale já vám chci pustit takovej kratičkej záznam z německého Bundestagu, kde hovořil německý minister Robert Habeck. Ten Habeck ze zelených, který nechal vypnout jaderný elektrárny a který vede samozřejmě nejsilnější politickou kampaň proti AFD, protože zelení a AFD jsou politickými největšími rivaly. Jo? Ono taky i ono to není vlastně žádný překvapení, že právě na představitele těchto dvou politických stran jsou jsou oběti útoků právě politici z těchto dvou stran, ale AFD teda jako v mnohem, mnohem vyšší míře než ti zelení. Německý webový server Philosophia Perennis Davida Bergera tak Cintulu jasně označil za člověka, který spadá tedy do toho levicového spektra, a za člověka a jiné servery dokonce hovoří o tom, že byl i přes ten literární klub Duha napojen na Sorošovy neziskovky. To odvysílala jedna, řekněme, německá alternativní televize včera. Každopádně je jasné a je evidentní, že tento člověk, tedy ten Cintula, že měl blízko k progresivcům. Média už odhalila fotky, v podstatě to vyplývá i z těch jeho předchozích účastí na demonstracích a dalších akcích proti Ficovi a tak dále. Tak ono to zní logicky, oni ani jinak to logicky mít nemůže, že jo? Protože ano. Jako třeba volič AFD horko těžko bude zastřelit nějakého předsedu AFD, stejně tak jako třeba, nechci to úplně jakoby tady nějak vykreslovat, ale prostě volič nezautočí na v podstatě
stranu, kterou by sám volil. To je prostě, to je prostě paradox, to je nesmysl, to se stát jako nemůže, že jo, takhle náhody neexistují. Takže je to... to jsou chabí všechno jako takový obraný mechanismy našich ano. médií a politiků. Ale je naprosto neuvěřitelný, teď se vracím právě k Robertu Habeckovi, je naprosto neuvěřitelný, s jakou drzostí a s jakou sprostostí vlastně zneužil tenhle ten člověk, který zlikvidoval energetiku v Německu, jakým způsobem on zneužil ten atentát na Roberta Fica právě v rámci jeho boje proti AfD, protože proti AfD se v Německu bojuje nálepkováním nacisti, fašisti a pravicoví radikálové. Jo? A já vám teď něco pustím. Doufám, že... Ich sage das deswegen, weil wir wissen, dass aus Worten Taten folgen und dass diese Taten dann meistens eine geistige Vorbereitung haben. Wir sollten, denke ich, diejenigen, die sich dem demokratischen Spektrum zugehören, durchführen, unsere Worte sorgsam wägen. Und von hier aus, Robert Fico, gute Besserung. Herr Präsident, sehr geehrte Damen und Herren, erlauben Sie mir mit einer Vorbemerkung anzufangen und ich sage das mit Bedacht nach dem Redner einer Partei, die nun auch gerichtlich ein gesicherter rechtsextremer Verdachtsfall ist, der... Slyšeli jste dobře. Rechtsextréme Verdachtsfall. Habeck s naprostou sprostostí označil tento čin a vlastně i toho atentátníka za pravicově radikálního za pravicově radok... ne, pravicově radikální případ. To je... To už je v podstatě do nebe volající, jak si vůbec může státník, jo, jeden z ministrů, vlastně nejvlivnějších ministrů v Evropě, jak si může něco takového dovolit. Takhle lhát, takhle manipulovat. Takhle zneužít je prostě úplně nejhorší čin, jaký se vůbec kdy mohl stát, kdy někdo zaútočil na nejvyššího státního příslušníka. Jak může takovejhle člověk prostě takovýhle, jako já na to nemám slov, jo. Samozřejmě Němci nejsou tupí, ne, aspoň ne všichni teda, a dávají mu to v těch... to v těch komentářích pěkně zežerat. Jo. To ale není jediný případ. Ono totiž to, jak jsem říkal na začátku, tak těch případ, tak ta situace, místo aby došlo ke sklidnění, tak k žádnému sklidnění moc nedochází, spíš to graduje dál, jo. A místo toho, aby Habeck a vůbec celá ta jeho zelená vláda, nebo zeleno-rudo, že jo, žlutá vláda v Německu jako něco uklidňovali lidi a taky se zamysleli a řekli dobře, jako takhle to dál nejde. Asi jsme to přehnali. Ne, oni budou přilejvat olej do ohně. A vyústěním toho je teď další novej případ napadení dalších dvou politiků AfD v Německu. Včera byl ve Schwerinu napaden popelníkem, skleněným popelníkem. Čtyři borci přišli, vzali popelník a tomuhle tomu zemskému poslanci za AfD tak s ním rozbili hlavu. Ten poslanec skončil opět v nemocnici a ten poslanec je v podstatě v nemocnici do teďka. To je na každodenním pořádku.
A jak jsem vlastně ve středu říkal, tak když byl teďkon spácháno bebíčko, a já to schválně zlehčuju, protože opravdu 2 centimetrová tržná rána nad okem je pro mě ve srovnání s tím, když někomu rozmašírujou obličej tak, že leží půl roku na jednoce intenzivní péče, nesrovnatelný, i když samozřejmě jako násilí prostě, že jo, to jako vůbec by sem tady nemělo patřit. Tohle to dělali prosím nás fašisti jinak, jo? Tohle se naposled dělo ve 30. a 40. letech, to, co se děje dneska. Jo? Na týhle ctý, řekněme, úrovni. Jo? To se tady nedělo ani za komunistů. Tohle to naposled dělali fašouni. Tak, když tenhle ten teda bebíčkář byl v Drážďanech, já nevím, při 14 dněma, jo, nějak taky, že napaden, tak najednou mainstream a hlavně veřejnoprávní média okamžitě talk show a okamžitě musíme odsuzovat násilí na politicích a tak dále. Ale když v minulém roce skončilo v nemocnicích 86 těch politiků za AFD, tak si toho média téměř ani nevšimla. Jo, a to se tady bavíme právě o tom hecování. Dobře to řekla Beatrix von Storchová právě v tom pořadu Hard Abba Fair, který byl předevčírem, tuším, vysílán, kdy ona se tam hájela tím, že nebo argumentovala tím, že ostatní politické strany nazývají AFD za nedemokratickou. Jo? Ta poslankyně, co tam seděla za zelený, tak řekla, ne, vy jste byli demokrat... Ne, to, pardon, to byl nějaký bezpečnostní expert, nebo dokonce šéf Verfassungsschutz, myslím. A ne, AFD byla demokraticky zvolena, ale to ještě neznamená, že je demokratická. Jo? No nakonec se do toho zamotali, takže nakonec jako tam teda, jako, že teda asi demokratická nějak je AFD. Načež tenhle ten šéf toho Verfassungsschutzu, tak tam na ní, tak mu ujeli nervy a začal řvát, že demokratická není, protože nechtějí migranty a nechtějí uprchlíky a že jsou to náckové a fašisti a zase ten kolotoč začal prostě dokola. Tohle je kolotoč, který nemá konce. A kolotoč, který nemá konce a jednostranný hecování médií, který nemá konce, tak zákonitě vyústí v krvavý střet, anebo v krvavý střety. Protože to nemá jiný řešení. Nemá to prostě jiný ukončení. Prostě nemá. No tyhle ty ideologické boje a veškerý to násilí, tak v podstatě může být jakoby přezvěst nástupu totality. Jo, protože vždycky to tak bylo. Mm-hmm. Jo, jakákoliv totalita v podstatě tak začínala tím, že byla zalitá krví. Jo, krví různých skupin a samozřejmě ta nejsilnější v uvozovkách, že jo, nejsilnější, nejagresivnější, tak ta se chopila moci a začala řádit, jo, takže mně to taky tak jako přijde pomalu, jo, že v podstatě se plíží tato doba té totality, kdy místo nějakého vyříkávání, místo nějakých debat, místo nějakého názorového střetu, tak v podstatě nám se tady rýsujou různý teroristi, různý teroristické skupiny, různý atentátníci, různý prostě agresivní lidé, kteří útočí na politiky. Jo, samozřejmě, že v tom Německu je to prostě naprosto šílená situace a vem si jeden fakt, jako oni napadli, řekněme, 85 politiků, ale těch třeba 50 z těch 85 politiků ale mělo na mále. Ten útok nemuseli přežít. Stejně tak jako Robert Fico. Ten útok taky nemusel přežít. Mm. Těžko říct, jaký bude teda jeho zdravotní vývoj dál, jak se s tím takzvaně jako popasuje, jak to zvládne. Budeme mu rozhodně všichni držet palce, ne kvůli tomu, že bychom ho milovali, nebo velebili, nebo že bychom ho chtěli eventuálně volit, což nemůžem. Ale prostě protože víme, že se to takhle nedělá. A tohle
opravdu do politické kultury, ať je jaká chce, tak podle mýho názoru vůbec nepatří. Jo? Není možný, aby prostě tady někdo pobodal politika nebo ho napád nebo cokoliv mu udělal jenom kvůli nějakému rozdílu vnímání určitých názorů. Jo? A budu se opakovat po tobě. Jo? V otázkách migrace, já si myslím, že většina národa v otázkách migrace má zcela jasno, na rozdíl od vrcholných politiků, jo, ale přesto, jo, se najdou lidé, kteří kvůli právě jakoby rozporu jakoby politiky a názoru nějakého politika, no, tak jsou schopní prostě mu ublížit, jsou schopní ho pobodat, jsou schopní ho zesměšňovat, jsou schopní třeba ho i postřelit. Hmm. Jo, což prostě si myslím, že rozhodně nepatří do vůbec, jo, civilizovaného světa, jo, a nebudu se bavit, že je 21. století a že jsme členi Evropské unie a proto bychom měli být hodný. Ne, kvůli tomu to není. Je to kvůli tomu, že jsme prostě lidský společenství a ty názorové rozpory prostě existují a vždycky existovaly a existovat budou, ale nemůžou se řešit tímto způsobem. A jak jsi mluvil o Habekovi, tak to mě vůbec nepřekvapuje, protože tady zase vidíme, jak pomocí lží a manipulací se zkouší v podstatě jakoby vydrápat na zádech AFD nikam výš, jo? Že prostě chce jakoby označit, že pomalu volič AFD postřelil Fica. No, přitom to takhle jako absolutně samozřejmě není ani bejt nemůže, ale on tou lží a tou manipulací prostě, kterou jakoby dělá na těch lidech, no tak jako se snaží vybudit dojem toho, že politika AFD může za to, že někdo postřelil Fica. Přitom my všichni reálně víme a každý normální člověk, který zvládl první třídu základní školy, tak si myslím, že tuší, že asi takhle to úplně není. Že právě bych jakoby pachatele hledal na té druhé straně té pomyslné barikády. Opravdu, mezi těma jakoby extrémistama z té druhé strany. Uvidíme, jak teda bude probíhat vyšetřování, ale já si myslím, že absolutně jiný v podstatě jakoby výsledek z toho nemůže vyjít. Jo? Protože kdo jiný by měl zájem že ostřelit premiéra, který zastává určitý názory, rozhodně ne jeho volič. Tomu nevěřím. Jo, to se stát samozřejmě nemůže. Jo. To je prostě hloupost. Jo. Stejně tak, jako kdyby volič spolu šel a střelil do Fialy, já nevím, 7 kulí jako v Sarajevu, tak jako si řeknu to, tak svět se asi zbláznil přece, takhle to přece není. Jo, takhle to samozřejmě ani bejt nemůže, ani se nestane, protože to prostě neexistuje, tato varianta, jak může někdo, koho má rád a koho volí a koho, já nevím, řekněme, uctívá, nebo tohleto tak pak jako obrátit zbraň proti němu a tu jeho politiku chtít ukončit, to si myslím, že jako není nikde. Hmm. Hlavně smrtí jednoho politika se ta politika jako taková neukončí, že jo? Protože to je prostě kolos, do kterého jsou zapojeny další a další lidi a další struktury. Takže je to nesmyslný. Ta politika zastrašování těmi médii, protože média vlastně tady, bavíme se o mainstreamu a o veřejnoprávních médiích, tak oni tady plní funkci šíření propagandy. To nemá se zpravodajstvím nebo s nějakou vyvážeností už vůbec nic společného. Ten, kdo to nevidí, tak je mi ho líto, upřímně říkám. Nicméně, Jirko, co s tím? Protože já bych u České televize viděl okamžitě zrušit ty smlouvy s Evropskou unií a financování Evropskou unií, protože Česká televize je financována i Evropskou unií a na základě těch dotací, jo, nebo těch peněz, tak musí tedy dodržovat ten správný pohled politický a samozřejmě i ideologický. Takže, aby nemusela
takže odtrhnout od peněz Evropské unie. Dál bych tam udělal takovej průvan ve vedení, že ty, co tam jsou, tak ty by tam skončili okamžitě. A hlavně bych přenastavil úplně pravidla fungování těch veřejnoprávních médií, protože není možný, aby veřejnoprávní média zasahovala a sama vlastně určovala to, co je správný a to, co je špatný. Za tohleto bych dával velmi tvrdý tresty. Ten, kdo pracuje ve veřejnoprávním médiu, má být politicky a názorově té profesní, samozřejmě rovině neutrální, v soukromí ať je, jaký chce, ale v té profesní rovině neutrální. A není možný, aby se nám tady právě ty veřejnoprávní média přetransformovaly v jakousi další politickou stranu, která v podstatě je nikdy neodvolatelná, protože funguje úplně jinak než politické strany. Ale vede ten politický boj samozřejmě. Takže já bych tyhle ty změny provedl velice radikálně, a to říkám otevřeně, velice radikálně, a v podstatě to je to, co chtěl udělat teďkon Fico a ta jeho vláda na Slovensku. Oni chtěli změnit zákon o fungování veřejnoprávních médií a než se to stačilo vlastně uzákonit, protože projednáno to bylo, ten návrh nějakým způsobem byl už schválen, ale měl se odsouhlasit do konce léta, do začátku letních prázdnin, tak najednou přišel atentátník a ten zákon, ta novela toho zákona, tak je najednou u ledu. Prosím vás, to je to zásadní na tomhle tom případě. Tady je opravdu středobodem ta RTVS. Jo? A potom tady můžeme dál hledat ty motivy a další v podstatě souvislosti. Tak ona vůbec to fungování veřejnoprávní televize nebo veřejnoprávního média, tak si vezme, že v podstatě každý zaměstnanec té televize tak podlíhá vedení té televize. Ano. Nebo toho média. Takže jako nemůže úplně jakoby si dělat takzvaně, co chce, což samozřejmě jakoby je problém a popírá to samozřejmě to nezaujetím tím nějakým tématem a tím, co řeknou na briefingu si v televizi, jak to teda udělají a co bude a co je zajímá a co je vlastně nezajímá. Jo, takže jakoby ta svobodná práce v podstatě tím končí. To je jako jeden fakt. A druhý fakt je ten, že tyhle ty veřejnoprávní média, ať jsou jaký chtějí, tak jsou závislí na nás, jako na poplatnících, který do nich sypem, ale na čem jsou ještě víc závislejší? No samozřejmě na vládě, na zákonodárcech a na zákoně, protože nebýt toho zákona, tak já věřím tomu, že ani 10% obyvatelstva v naší republice nepošle České televizi ani 5 korun. Dobrovolně. Ano, ano. Jo, protože nebýt zákona o koncesionářských poplatcích, nebýt zákonodárců a vlády, která tohleto udržuje a podporuje, tak by v podstatě Česká televize musela fungovat tržně, tak jako každý jiný podnikatel, který nepobírá dotace a který mu ze zákona nenáleží nějaký ten desátek od občanů. Jo, a to je prostě jakoby základní problém. Takže my si tady můžeme povídat, co chceme, ale prostě to fungování těch veřejnoprávních médií prostě nemůže být jiný. Protože logicky jako jsou závislí na nás a na svých chlebodárcích a jakmile se chlebodárci nebude líbit, že zbytečně třeba dávají prostor opozici, no tak přijdou třeba o peníze, mu tak mě naznačí nebo něco a najednou ta práce samozřejmě se zase zlepší. Takže je to jako velice smutný, jak to funguje a
jako je to vidět, jo? Stačí se opravdu jenom podívat na ten model toho fungování a nebudu se vůbec bavit o tom, že prostě financování ze zahraničí, ať je to cokoliv, ať je to médium, ať je to politická agenda, tak, ať je to jakákoliv jiná neziskovka, tak v podstatě by nemělo existovat. Protože ano, to je ten prostor pro to, aby se vytvořilo korupční nějaké jednání. Je to stejně ten prostor k tomu, aby cizí v podstatě stát nebo cizí nějaká organizace, cizí člověk, to je úplně jedno, mohlo ovládat druhý stát v podstatě skrze tyhle ty jo, prostě neziskovky a další věci, které si dokáže ufinancovat. Jo, to prostě si myslím, že není úplně jakoby správně. Jo, nemělo by to být. Přesně tak. Ono totiž ruku v ruce s těma médiema, tak jdou i politický neziskový organizace, které jsou stejně, jak si právě říkal, financovaný zejména a z největší vlastně části ze zahraničí. Vzhledem k tomu, že zástupci těchto z těch politických neziskovek sedí v poradních výborech vlády, tudíž vlastně na jedněch z nejvyšších postů, kam je teda vůbec nikdo nevolil, mimochodem. Jo, já nevím, jestli posluchači nebo další někdy volili nějakou Šimáčkovou, Laurenčíkovou a další, nebo nějakýho pana Mácu a nebo pornoherce Jandu. Jo, já jsem je nikdy nikam nevolil, ani jsem je nikdy na žádných kandidátkách neviděl, ale přitom to jsou lidé, kteří přímo ovlivňují politické dění v zemi. Akorát oni vidět nejsou. Jo? Jsou vidět ty politici, kteří je, že jo, kteří je, řekněme, zastupují. Vodí. A nebo vodí. Tak. No, vodí na vodítku. Jo, jo, pejsci. Jo, jo. Jo. Ale je to skutečně tak a proč tady má být tvořena politika takovými strukturami. Takže já naprosto souhlasím s tím, co prohlásil Robert Fico před pár měsíci. Pokud někdo chce vést politický boj, nechci založí politickou stranu. A vstoupí do spravedlivého politického souboje. Protože těch politických neziskovek, ty už tady napáchali škod víc, než bylo zdrávo. A zahraniční politiku by mělo dělat ministerstvo zahraničí a ne nějaký neziskovky, který dostanou peníze. Tu z americké ambasády, tu od Strejdy Soroše a tak dále a tak dále. Ale proč o tom mluvím? Protože právě tyhle ty politické neziskovky, který nikdo nevolil, tak jsou jedna ruka s veřejnoprávními médii. Oni se doplňují, oni se vzájemně chrání a oni se vzájemně samozřejmě podporují. Takže my tady máme obrovskou politickou silu mimo parlamentní demokracii, protože to nejsou politické strany. A toto považuji za největší ohrožení demokracie já. Protože díky této kombinaci a dalším, o čem jsme mluvili, tak se nám potom tady dějí takové věci, jako byl právě atentát na Roberta Fica. A ještě jednu věc mi dovolte. Jirko, pamatuješ si na pana Baldu? Myslím, že se jmenoval Balda. Ten strašný terorista. Jo, jo. Jo, jak... S letáčkama někde. Ne. Rozházel. No já vím, jako no...
Oni jakoby, že dával ten strom, ne? Že jo, jo, nějak. Vlák a tak dále. Jo, ale vidíš, jo, ten se nám všem jakoby zapsal do paměti. Všichni se na něj vzpomínáme, ačkoliv ho vůbec neznáme. Ano. Jo, nám ho vykreslili v podstatě jako úplně někoho šíleného, který ho dokonce i zakomponovali do nějakých komedií, do nějakého filmu. Jo, představ to si. Jsem ani nevěděl. Ano, do českého filmu ho dokonce i zakomponovali s tím, že si z něj dělali srandu, ale nebylo to z něj. Bylo to samozřejmě že jo, v uvozovkách jakože z SPD, protože jakoby to chtěli hodit na SPD, že snad SPD si vymodelovala takovýhodle človíčka. Jo. Přitom my uvidíme, že za pár možná neděl, možná už za pár dní v podstatě se přestane vůbec o tom atentátníkovi a o tom, jo, o tom případu, o tom Ficovi, já věřím tomu, že se přestane mluvit. A nebo se to zahraje prostě do autu, protože médiím se to nehodí, protože tohle jakoby ukazuje pravou jakoby jejich tvář a v podstatě jakoby slíkne ty média do nahoty, aby jsme se taky podívali, jak vypadají. Jo, protože opravdu všechno to, co dělají, všechno to, co píšou, všechno, o čem mluví, jo, jaký témata si vybírají, jaký témata si nevybírají, tak prostě to směřuje jenom k tomuhle. Je to přesně tak, ale já jsem jenom chtěl říct k tomu panu Baldovi. Čí produkt, když to řeknu tedy tak, já nechci si nikoho dotknout, ale čí produkt byl pan Balda? Čí produkt byl pan Cintula? No byly to produkty médií, protože právě nebejt těch médií a těch jejich, toho jejich hecování, tak tihle lidé by vůbec ty činy nespáchali. Ani jeden z nich. Já jsem o tom naprosto přesvědčený. Tak to je jako logický, protože oni by neměli jinak v podstatě důvod, kdyby je ty média nevyhecovali, že jo? Ale co je pozoruhodný, tak opravdu to, že ty média a v podstatě i ty politici někteří, tak dokážou hned okamžitě najít viníka. A vždycky je to na tom prostě jakoby spektru politickým, který oni opravdu nechtějí, aby se podílelo na vládě, notabene, aby vládlo. Takže jo, to prostě je napříč celou Evropou, že jo. Jo, teď jak si pouštěl ten příspěvek i s tím AFD, to je prostě jenom zneužívání v podstatě někoho k něčemu. Jo, prostě něco se stane strašného. Řekněme, ano, média chudinky přece za to nemůžou. Oni vůbec nehecují proti Ficovi, oni vůbec nehecují proti AFD a proti SPD a tak dále. Jo? To vůbec nic takového neexistuje, to my si všichni vymýšlíme. Jo? A pak tyhle ty vlastně jakoby chudáci, který nic jakoby neštve, tak sem tam jdou a zastřelí politika, sem tam chtějí vykolejit vlak, sem tam chtějí odpálit třeba nějakou elektrárnu a tak dále. Jo, já samozřejmě ne, nezbláznil jsem se, je to čistá ironie, ale ty máš pravdu. Je to tak? Ty máš pravdu, protože proč chodili tyhle ty green dealisti, my jsme jim říkali tady ekoteroristi, tyhle ty lepiči, co se přilepovali na vlastně, že jo, na ty silnice a na auta a blokovali dopravy. Proč to dělali? No, protože to média živila. A média jim sama říkala, nebo podsouvala, že to je v pořádku, že oni dělají v podstatě správnou věc, protože o nich informovala jako o zachráncích planety. A to je ta to je ten aktivismus těch médií, jo? Ona je vlastně v tom motivovala. A to nejsou jenom příklady právě tady těhle z těch, řekněme, ekopoblázněnců. My si můžeme vzpomenout, jak jsem tady zmiňoval Black Lives Matter. To byla válka v ulicích, vyvolaná a živená jenom médií. Ani ty politici sami to nechtěli. Ani z jedné, ani z druhé strany, protože viděli, co to je za pruser. Ale tohle živili
opět média. Přesně tak, přitom vem si, kolik, řekněme, takových činů se dennodenně může stát, že některý policista někoho třeba zabije, ať úmyslně, nebo neúmyslně, nebo omylem, jo, ve službě, jo, mimo službu a tak dále. Takových případů denně musí být několik na celý planetě. Jo, ale tenhle ten jediný případ právě díky té medializaci, tak v podstatě obrátil Ameriku z hůru nohama. Ano. Ano. Opravdu, celou Ameriku jeden jediný případ, který si média vybrali, který média označili za strašně důležitý, jo, přitom jako kdyby jeden život byl důležitější než druhý a další jakoby třetí méně důležitý, jo, a prostě jenom toho využili, prostě chtěli to rozmíchat, tak to rozmíchali a řekli tak a teď máme radost, teď je boj v ulicích, rabuje se, lidi se mlátí, jo, vraždí, zapalují auta, všechno je super, to se nám líbí, to jsme přesně chtěli, aby jsme měli asi o čem roky psát, jo, protože opravdu je to strašný, ale je to tak, jo, protože nebýt toho mediálního zájmu a tý mediální, řekněme, propagace toho případu, tak by v podstatě nic se takového podle mě vůbec ani nestalo. Nepamatuješ si jméno toho narkomana? No, Floyd. Floyd, jo. Ano, pamatuju. Prosím vás, jenom zase pro srovnání, jo. Floyd a Greta. Co ta média tenkrát udělala? Ona z nich udělala v podstatě mučedníky, high society a ústřední postavy v tom politicko-ideologickém boji. Co se týče Floyda a co se týče Thunbergový, tak si dobře vzpomeňte, že je spojovala jedna zásadní věc. V momentě, kdy ta média je začala vlastně stavět na přední titulky, dávat je na první místa ve zprávách, tak nikdo nesměl o Floydovi říct, byl to narkoman, tady tuším, že postřelil těhotnou ženu, byl to, já nevím, byl ve vězení, protože kdo takto mluvil, nebo kdo takto, řekněme, i psal, tak byl za to trestně stíhán. A jestli si pamatujete to samý u Gréty Thunbergový, tam stačilo, aby někdo jenom řekl, že má ten Aspergerův syndrom, nebo Aspergerův, já nevím přesně, jak to je, ale prostě, že je nemocná. Tam stačilo fakt říct, že je nemocná a už jste měli policajty i v České republice u dveří. Prostě ty média mají tak obrovskou moc, že oni pokud si vyberou tu svoji ikonu a někoho vsunou do popředí, tak ta osoba je naprosto nedotknutelná. Ale nedotknutelná úplně prostě nikým. Jo? A to jsou takový, když si to člověk zpětně promítne, no, jasně, tak to jsou prostě takový úplně pořád jedny a ty samý postupy. Jo? A nakonec se na to zase zapomene a nakonec, že jo, máme tady nový případy a takže lidé to, ale když se k tomu člověk vrátí, tak zjistí, že je to furt dokola. Je to pořád furt dokola. A vždycky se to týká těch velkých průserů a vždycky je to před volbama. Vždycky. Nás teďkon čekají, Jirko, volby do Evropského parlamentu. My už jsme o tom minule mluvili. My jsme mluvili i taky o té blokační menšině, která by tam mohla vzniknout právě v tom Evropském parlamentu, s čímž já počítám, že vznikne. Protože prostě jestli tohleto půjde dál, tak skončíme v té totalitě úplný, jak ty o tom hovoříš. To si myslím, že nikdo nechce, proto oni jsou tak agresivní. A proto se děje i to, co se děje, protože šílejí nejenom politici, ale šílejí právě i ty média. Každopádně Uh,
Vždycky, když bylo právě před volbami, tak to je vždycky. Vždycky to tak je. Je to vždycky čas, kdy ta veřejnost je opravdu velice, řekněme, přecitlivělá a velice agresivní, co si budem povídat. Mm. Jo. Myslíš si, že pokud se teda podaří minimálně zpomalit ty plány Bruselu na ty Green Dealy a celou tu jejich agendu, že ty média a řekněme ti politici, že jo, ti liberálové, nazývejme, když to není správný název, ale nazývejme je liberálové, takže začnou být opatrnější, anebo čekáš opak? Naopak, já čekám opak. Já čekám opak, protože oni opatrnější nebudou, protože fondy jakoby peněz, jo, z kterých v podstatě jakoby fungují a žijou, tak si myslím, že ještě víc se otevřou ty stavidla těch pomyslných peněz a ty média budou čím dál tím víc hecovat, čím dál tím víc budou různý aktivistické skupiny, protože jakoby to je jediná jejich v podstatě šance, jak se zachránit. Jo, oni opravdu jakoby ideálově už jsou dávno vyčpělí, už jsou dávno za horizontem a teď, aby v podstatě udrželi ten systém tak, jak ho vedou nebo tak, jak ho dneska řídí, tak potřebují něco jako totalitu. Jo? Neříkám čistě totalitu, ale něco aspoň připomínající totalitu. Jo? Něco, kde by se mohli udržet, aniž by museli něco dělat, aniž by museli bojovat s ostatními politickými stranami, aniž by museli nějak ideově třeba se rozvíjet, tak v podstatě jejich jediná jakoby možnost je nastolení nějaké takové light verze jo, totality. Jo, neříkám, že skončíme všichni v lágrech nebo v nějakých gulazích a tak dále, ale oni potřebují právě jakoby tu light, light totalitu právě k tomu, aby v podstatě nás mohli spíš odtrhnout od té reality. Co se týká evropských voleb, tak já doufám, že to nebude menšina, že to bude aspoň půl na půl, anebo ideálně přál bych si samozřejmě, aby to byla většina a tyhle ty liberální progresivisty nebo respektive neomarxisty a to, co tam teď momentálně bují, tak aby jako opravdu je to vyplašilo. Jo. Jo, je to v podstatě jakoby náš strašně velký úkol a je to pro nás, pro všechny strašně moc důležitý, protože jinak my nejsme schopni v podstatě, když se nebudeme uchylovat k takovým věcem jako protistrana, to znamená k nějakým atentátům, k ovládání médií, lhaní, manipulacím a tak dále, no tak jako nejsme schopni jinak uspět. My se opravdu jakoby soustředíme na ty volby, myslíme to vážně, chceme prostě svobodný volby, chceme svobodně sdílet svoje nějaký názory, chceme se bavit s lidmi. Jo, pro nás není přece důležitý ty lidi, já nevím, zastřelit, umlčet, jo, zavřít nebo udělat z nich něco úplně jiného. To prostě není jako v našem zájmu. V našem zájmu je to, aby jsme se pobavili o tom, co je pro naše národy nejlepší. A rozhodně politika Green Dealu, politika Evropské unie jako taková, tak jako rozhodně není jakoby cesta pro nás. Jo. A určitě ne ku prospěchu naší společnosti. Já jsem dneska narazil na jeden strašně zajímavý tweet. Já teďkom přejdu trošku k jinému tématu, ale já jsem o tom si s tebou chtěl, Jirko, popovídat, protože ten mě opravdu dost překvapil. Já ho tady jenom rychle dohledám. Jestli ho teda dohledám. Každopádně se týká toho politika z Prahy 6, toho zrzavýho. Koláře. Jo. Tak dneska jsem na X, teda na bývalém Twitteru, že jo, objevil
jeho tweet, kde píše, že by jsme měli jako Česká republika vrátit bojeschopný Ukrajince na Ukrajinu. Protože jsme se zavázali, že budeme Ukrajině pomáhat. A já jsem z toho už teďkon úplně zmatený. Protože na jednu stranu tady pan Kolář a další politici vykřikovali, jak musíme všechny zachránit, a samozřejmě i minister vnitra po vzoru německý ministryně vnitra Faeserový, tak náš ministr vnitra nechal otevřít hranice, když vypukla ta krize na Ukrajině, a nebo ten konflikt na Ukrajině, a náš ministr vnitra tedy ten udělal úplně to samé, co Faeserová. Oni jsou kamarádi, takže mě to nepřekvapuje. Nicméně tihleti politici nejdřív měli takzvaně otevřenou plnou náruč, a teď najednou ti, co jsou bojeschopní, tak jako by měli jít zpátky na Ukrajinu. A zaprvé teda já jsem zase, jo, a to jsme zase u těch médií, jo, když někdo z opozičních stran nebo opozičních politiků toto pronesl, jo, ještě dříve vlastně, nebo ne dříve, ale prostě v průběhu toho, tak byl okamžitě, že jo, dehonestovaný a tak dále. Ponálepkován. Tak, jasný. Proruskej, že jo, a tak. No a teď najednou tihle si největší vítači a největší v uvozovkách zachránci, tak by posílali ty lidi zpátky. Na smrt. Do válečního konfliktu. Přesně tak. Jako já se přiznám, že zastávám názor, že Ukrajina, protože tam neprobíhá ten konflikt na celém území, tak má povinnost se na svém území o svoje lidi postarat sama. Jo? To já uznávám. A nelíbí se mi, že prostě desítky milionů lidí z té Ukrajiny odešly za účelem žádat o azyl, když šli vlastně i z těch oblastí, kde ty boje nebo ten konflikt ty území tím nebyly nikdy zasaženy. Jo? No, vlastně. To se mi nelíbí, protože tohle to samé provedla Merklová i v roce 2015. A do dneška se hádají, který země jsou takzvaně bezpečný, který země takzvaně bezpečný nejsou a podobně. Přitom ženevský konvence hovoří jasně. Nicméně, dobře, teď už jsou tady, jo. Teď už jsou, teď už jim tato vláda a tihleti politici něco slíbili, jo, dali jim určitý jistoty a najednou otočej a chtějí je poslat do masomlenku. Jo? Já by jsem samozřejmě předpokládal, že tihleti politici, protože mají plnou pusu, že jo, těch lidských práv a ochrany lidského života, takže jim o ty lidi skutečně půjde a půjde jim skutečně o ty jejich životy, takže bych předpokládal, že budou konečně vyžadovat nějaký, řekněme, mírový jednání, jo? Ale rozhodně bych nečekal, že
ty, které oni si sem pozvou, jakože je chráněj, tak oni je nakonec pošlo. Já tomu říkám, že je posílají na popravu. No posílají, protože jinak tohle to nedopadne. Teď se podívej na ten vývoj ty války, teď tam jsou minimální územní ztráty a zisky a na druhou stranu prostě obrovský jakoby hromady tisíce, desetitisíce mrtvých, jo, což je prostě jakoby pro každou zemi v podstatě vyčerpávající, protože ne každá země dokáže chrlit vojáky jak prostě nějaký plyšový hračky na pásu. To takhle prostě nefunguje, to jsou generace a generace lidí. A já mám takový pocit, že u nich ne, že by se hnulo asi svědomí, ale spíš je to takový nějaký jako úkol nenápadně začít hecovat ty Ukrajince a českou společnost, aby byla k tomu jakoby náchylnější, aby pak řekli, ano, vláda Spolu jsou úplně úžasný, super, už chtějí bránit jakoby tu Ukrajinu a už jakoby se snaží i ty, kteří takzvaně dezertovali, tak v podstatě vrátit na Ukrajinu, aby za ní bojovali. Jo, všichni bychom si řekli, tak asi jako dobrý, jo, ale, je tady obrovský ale, oni byli schopní, bojeschopní už před rokem, před dvouma, když je přijímali. Jo, to není novinka, takže něco se muselo stát. A co se teda jakoby stalo, že najednou teď ti, kteří v podstatě chtěli, aby jsem odstěhoval kdokoliv, tak najednou teď jako z druhé strany chtějí vyhazovat, tak buď to se něco stalo, nebo dostali nějaký instrukce, nebo třeba byla nějaká dotace udržitelnosti, tak jak je v dotační politice, já nevím, já tohle vědět opravdu jako nemůžu, ale jako je to minimálně podezřelý tady to celé. Hele, máme nějaký máme telefon. Já se omlouvám. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, tady je vás Moravy, já volám, ale teda nevím, jestli jdete bez pauzy dneska, tak jestli můžu volat, nemůžu. Jo, ono už je 8:45. Ono už je 8:45. Já se vám přiznám, já jsem trošku dneska unavený, já se přiznám, omlouvám se posluchačům, protože já jsem strávil zase jako spoustu hodin za volantem. Takže já se fakt jako omlouvám. Tak snad nás odpojí o půlnoci. Já tak snad nás o půlnoci. O půlnoci odpojeň. Ono se když tak další studio ozve, kdyby náhodou. Tak já povídejte. Jenom, já jsem teda chtěla k tomu atentátu. No, povídejte. Ale teďka, když jste mluvili o té Ukrajině, tak ono je jasný, proč je tam chtějí poslat, protože oni prostě tam mají Američani skoupeny ty pozemky a teď jim mrzí, že jim to Rusové obsadí. Oni postup pomalu, ale jistě postupují Rusové neustále. Oni jako čas jim hrají do karet, oni nikam nespíchají a oni vlastně nečekali takovýto výsledek, ti západní státy a USA a globalisti. Takže teď prostě jsou zoufalí a chtějí porušit tudíž i mezinárodní dohody a klidně tam poslat a když až je tam pozabíjí, tak tam pošlou nás. To je jako jednoduchý. Ale chtěla jsem k tomu atentátu, jestli můžu. Já jsem to sledovala hned od první chvíle. A na CNN Prima News jsem teda sledovala i vyjádření všelijakých těch komentátorů. A bylo velice zajímavé, že komentátor, jestli znáte pana Šmarce, Martin Šmarc, který je volič pěti koalice, myslím, že konkrétně ODS, velké zastánce, tak když už bylo známo jméno toho atentátníka, tak on vystoupil na CNN Prima News. A přestože on je to férovej chlap, jo, on je sice trochu naivní volič pěti koalice, ale férovej v tom, že on by měl zájem třeba říct, že to byl proruskej člověk, ten atentátník. Ale řekl ne, prošel jsem si jeho Facebook, všechny jeho komenty a je to jasně fanoušek Čaputové, je to člověk, který prostě je jako liberál, progresivista, takže je to člověk z tohoto spektra. A bylo velice zajímavé, jak asi hodinu, dvě později na CNN Prima News vystoupil nějaký Arpád Šoltés a ten tvrdil, že to byl proruský člověk navázaný na slovenské brance. Takže úplný taky opak, ale k tomu potom byla tiskovka na Slovensku slovenské vlády, a kde se na to ptala, myslím, reportérka BBC, a tam právě řekli, jo, jako on kdysi něco měl se slovenskými proruskými branci, ale v roce 2016 a hned od nich jako
odešel a že to byl člověk, který teda dělal pro ukrajinské demonstrace, demonstrace proti Ficovi. Jasný. No prostě progresivista. Jasný progresivista. No určitě to nemohl být jeho fanoušek, že jo? No, no. A pak byla ještě zajímavá informace, co ten z té vlády slovenské, že jak oni jednali o té televizi, víte, teď nevím přesně, jak to pojmenovat, ale víte, vy jste o tom taky mluvili. V té Národní radě, takže no. Progresivní Slovensko si na to jednání pozvalo, aby tam na balkon přišli zástupci americké a britské ambasády. Mm-hmm. To řekli jako na té tiskovce, což jako byla taky taková zajímavá informace. No ale jinak jsem vám chtěla říct, že to dělení, jestli on byl levičák, pravice, pánové, by toto dělení už dávno by se nemělo používat. Dneska se to dělí na progresivisty, liberály a lidi, co zastávají konzervativní tradiční hodnoty. Jo, nemyslíte? Jo, konzervativce, no jasně, jasně. Tak jo, ale my to máme tak zaběhlý. Já používám ty narrativy takový, jaký používají i ty, řekněme, média, protože je to lidem jako bližší, jo. Já samozřejmě s váma souhlasím, jo, protože pravice a levice to už opravdu dneska jako ne. Když se podíváme na dnešní komunisty, jo, myslím tím KSČM, tak ta je, bych řekl, co, víc napravo než ODS? Jo, asi jasný. Tak bych to přirovnal. ODS je zase úplně jinde. No, jasně, protože jako Piráti to jsou ultra, to je ultra levý. Jako, jo, když bychom to brali v tomhle tom, to prostě, že jo, to je... ale ne, máte pravdu. No, prostě. Já bych Piráty nazvala ultraprogresivistama. Ano. No. A ještě teda jedna věc, jak jste se bavili, kdo za to může, no... Já bych za to, já jsem přece už s vámi mluvila o tom, že se tady používají jako dehumanizace lidí. Ano. A toho jsem se právě děsila, protože to je to, co používali nacisti, komunisti. A to vede k tomu, že ti lidé potom začnou zabíjet ty skupiny, nebo lidi z té skupiny, která je dehumanizována. Jo, jak to třeba, že nás tady naše vláda označuje dezoláty, proruský šváby. A třeba paní naše Černochová prej se vyfotila někde s nápisem Slovákům a dezole vstup zakázán. Kdy to je trestný čin. Já jsem to viděl. Nenávistí. Jo, ano, já jsem to viděl. To jsou všechno trestný činy, ale to je všechno dehumanizace. A ta právě vede k tomu, že oni potom řeknou, však já můžu zabít přece švába pruskýho, ne? To není člověk. No, jasně. Takhle funguje dehumanizace a bylo zajímavé, že po té tiskovce na Slovensku slovenská vláda řekla, že bude stíhat každého, kdo to schvaluje, ten trestný čin na internetu. A já, že jsem zvídavá, tak jsem si prošla, já vždycky procházím komentáře pod videí politickými a můžu vám říct, že kolik lidí, které já znám, ty jejich niky, že jsou to podporovatelé naší české vlády, no. Kolik to tam schvalovalo, jo? Já nevím, jestli to můžu opakovat, jo? Protože aby mě pak nezatkli jenom za to, že opakuju to, co oni tam říkají. Tak když uvedete, že to je citace, no, tak prostě vám... lidi, kteří vím, že jsou voliči a podporovatelé pětikoalice, tak tam psali názory ve smyslu. Možná si to nepamatuju přesně si pamatuju jeden, ten mě utkvěl, kdy někdo napsal aspoň je o jednoho agenta KGB méně. Další psali prostě ve stylu, však to byl proruský šváb, tak co? A další psal v podstatě takovým výhružným stylem, že psal něco, a to se stane každému proruskému politikovi. Jo, v podstatě to schvalovali a já ty niky znám, jsou to lidi, kteří já si to občas vždycky pročtu a jsou to podporovatelé dnešní naší české vlády. Ti, co tam vždycky bojují za českou vládu, co dělá, tak ti tam nejvíc píšou takovýhle nenávistný komentáře a vlastně to schvalovali. Takže jako to je právě výsledek té dehumanizace, že? Ano. Tak dlouho budete lidi, budou ta vláda nazývat lidi za šváby, až prostě je bude ta druhá skupina zabíjet. A to vlastně využívali nacisti, že? Oni taky označovali Židy za nějakou verbež a potom sami Němci na ně útočili. Přesně tak. No. A nejenom, že jo, i na další skupiny lidí, no. Jo. A já si myslím, že to je to vlastně, proč to AFD má tolik těch členů, kteří byli napadeni. Protože opět určitě ta vláda, já ta nesleduju německou politiku, německy už neumím, uměla jsem perfektně, ale zapomněla jsem. Ale myslím si, že asi taky provádí ta vláda německá dehumanizaci politiku AFD, že? A to teda v úplně jiném gardu než u nás, jo? Tady jako ty
pro ruský šváby a to je opravdu lehkej odvar oproti tomu, co lítá, co lítá v Německu, protože tam víte, já jsem si myslel vždycky, že ostrý slova a řekněme taková ta agresivní rétorika a i vulgární, takže je takovou doménou spíš jako u nás, na Slovensku, možná v Polsku, ale to, co já sleduju v tom Bundestagu, to vám můžu říct, že náš parlament je ještě ukázkově slušně vychovaný, protože to, co tam se děje, když tam na ně začne řvát, že jsou jenom prostě smradlavej kopec protože by nám za to zase zablokovali to vysílání, ale chápete to, tak tím to začíná, tam potom lítají. Já jsem myslela, já jsem věděla, to říkáte vy, že jim říkají fašisti, ale věděla jsem, že zachází i takhle jako do takových vulgarit. Zachází. A to je právě to, o čem vy mluvíte, proč potom ty útoky jsou tak častý a v podstatě, protože oni jsou ospravedlnitelný právě tou dehumanizací, kterou vede i ten zpravodajský mainstream. No, oni jsou hlavně hrdinové, že jo? Ano. V ten daný moment, když média a vrcholní politici a v podstatě jakoby nějaká část, že jo, říká, že tyhle ty lidi jsou škůdci národa a tak dále, tak oni jsou vlastně hrdinové v ten daný moment. Jo, pro něj je hrdinský čin vlastně toho člověka zastřelit. A vlastně vidíte, že ta německá vláda to asi schvaluje, protože kdyby to neschvalovala, tak by o tom mluvila v parlamentu, odsuzovala by to. Ale oni to přechází, jak jste vy říkal, v podstatě asi mlčením, že? Oni to přechází mlčením, protože mlčením to přechází média, ale nedej bože, aby se někdo blbě podíval na politika vládní strany, jo. Tak hned na to máte právě, jak jsem o tom mluvil, velký diskuzní pořád na veřejnoprávní televizi a všichni musí odsuzovat a samozřejmě útočníci jsou vždycky pravicově radikální a ten motiv je vždycky prostě politicky motivovaný prostě zprava a je to úplně jako teďkon to byl prostě ten případ, ale víte, co je úplně, mě to strašně rozčílilo, protože veřejnoprávní německý média a nechali udělat nějakou statistiku nebo zveřejnili statistiku celkově těch útoků na právě politiky těch různých politických stran. A vyšlo jim, že nejvíce útoků je páchaných na politiky strany zelených. Doopravdy, nebo je to nějaký podvod? To jim vyšlo. No, ona je to fakticky pravda, ale je tam jedno velký ale. Oni do těch útoků na tyhle ty zelený politiky započítali i nenávistné komentáře na sociálních sítích. No, já jsem si to myslela, asi to řeknete. Jo. A takže započítali i slovní útoky, slovní nadávky, je nesrovnatelný s tím, když někdo někomu rozmlátí hlavu. No. Přesně tak. Ale ono je to srovnatelný, když je potřeba to srovnat. Jo, ono je to srovnat, přesně. A to je ta ideologie a to je ta demagogie, že jo? Tak protože samozřejmě ta německá vláda, nemyslete si, že oni jsou nešťastní z toho, že ty útoky jsou na ty členy AfD.
Oni ve skrytu duše jsou za to rádi, jenom to nemůžou veřejně přiznat. No, přesně tak, protože to odradí, že jo, případný politiky, případně i voliče, případně další nějaký nový politiky, kteří by mohli. Třeba nějaký ty významný politiky, kteří by přitáhli hodně lidí, tak zraní, takže tak. Už vlastně budou vyřazeni z fungování. A nikdo nechce jít do politiky, aby dostal popelníkem, nebo ho někdo zastřel, nebo umlátil na ulici. Jo, když včera zase dostal, že jo, ten zemský poslanec AFD popelníkem do hlavy a je v nemocnici, jo. A to je já vás nechci zdržovat, pánové, já bych vám povídala dále, ale určitě jsou tam další lidi, kteří čekají. Ani nemáme. Děkuju vám za pořád, budu poslouchat dál. A možná by ti politici z AFD si teda měli, když si mají ta velkou podporu, tak požádat bodyguard, lidi, co mají fyzičku, a si by mohli dělat všude bodyguardy, no, jediná možnost, no. Ono je to trošičku tohle, já jsem se na to ptal, a ono je tohle to trošičku takový komplikovanější. Protože poslanci, třeba Bundestagu, tak oni můžou požádat o policejní ochranu a oni na nějak, oni třeba jako dostanou na nějakou určitou dobu, a pokud že jsou k tomu shledány důvody a tak dále, ale ta privátní ochranka je v podstatě v Německu nezaplatitelná, jo, protože kdyby si každý poslanec měl ty bodyguardy platit sám, tak by musel brát asi tak trojnásobný plat než toho, co bere, jo. Protože no já myslela, jako třeba, drahý. Jestli mají velkou voličskou základnu, tak prostě si by to někteří ti, co chodí do posilovny, jsou vymakaní, nedělali jako dobrovolnou činnost, že by se třeba střídali u jednoho vždycky nějaký pořádně vymakaný sportovec, že by si vzal 3 hodiny denně, jiné 3 hodiny denně a nepodělili se. No nic, ale já vás fakt nechci zdržovat, to je určitě tam lidi nadávají, že já se vytetávám. Ne, vůbec takže... ne. Ne? Ne. Lidi poslouchají a dokonce nám tady leze posluchovost nahoru, takže dobrý. Tak teďkon je stejně tenhle čas, vlastně ta druhá půlhodina, vyhrazená pro posluchače, pro vás, pro každýho, takže jako kdyby nám tady zvonil telefon, tak já bych vám řekl, jo, ale jako úplně v pořádku, proč ne? Tak jo, a ještě jsem teda slyšela, ale teda poslední informace, já už fakt nechci zdržovat. Nevím, jestli je to pravda, to jsem to četla na alternativní médiu. Povědě. Jo, ale tam psali, že prý policie slovenská zatkla i jeho ženu, prý to byla Ukrajinka. Ale to fakt jako, je to z alternativního média, tak jestli je to pravda. Já nevím, jestli zatkli jeho ženu, ale to, že manželka toho Cintuli je Ukrajinka, tak jsem včera četl právě na tom, na nějakým německým serveru. No a já jsem to četla taky a právě prý ho ona ponoukala, jako že aby už něco udělal, že je to strašný, co ten Fico. Takže jo, znáte to, většinou muži se nechají často, když jsou hodně zamilovaní ovládat ženou. No. No. Tak jestli je to pravda, kdo ví. No, uvidíme. Kdo uvidíme. Tak jo, uvidíme. Tak já vás budu poslouchat dál, přeju vám hezký večer, hodně štěstí, zdraví dál do vašeho fungování tam v rádiu, ať vám všechno klape. A zatím nashledanou, ano? Tak jo, mějte se hezky a díky moc za zavolání. Naslyšenou. Tak, nám nevadí, když nám takhle posluchači volají, pokud nejsou další telefonáty nebo SMSky, jako ten prostor dostanou, proč ne? Je hlavně hokejový čas, že jo, takže kdo by nám volal? Jak to, že hokejový čas? On je hokej? No jistě. No ale poslouchá nás dost lidí, já to tady vidím. Já jsem na hokej koukal rád, ale teďko na něj nekoukám. Protože mě strašně vadí, jak se do sportu právě jako dostala ta politika. Hrozně mě vadí, jak se ta politika odráží i v kultuře, i v dalších takových těch různých soutěží. Eurovision Song Contest. To bylo něco strašného. To je něco příšerného. Jo, já když jsem tam viděl ty kreatury, teda, já nevím, byli to lidi, ale namaskovaný jako kreatury, tak, ať nikoho jako ne to, jo. No něco příšerného a samozřejmě všecko politický podtext. Takže
Víte, když Adolf Hitler v roce 36 otvíral olympijský stadion v Berlíně, tak ani on si nedovolil kohokoliv vyjmout z těch olympijských her. Tak, máme tady další telefon. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, pane Chytro. Je, dobrý večer. Václav z Plzně a já bych tak nějak navázal. Já prostě jsem naprosto zděšený tím, co se stalo na Slovensku. Snad se k nám doopravdy prodral už US business. Víte, kolik už bylo zabito prezidentů a já nevím, představitelů státu Americe? No je to katastrofální. A dneska se to žene k nám. U nás se stalo jednou, já nevím, první republice, že zabil nějaký blbec ministra, jo, když šel domů. Ministra financí, myslím, ale já nevím, to už bych kecal, ale jinak si moc nepamatuju, že by někdo tady zabil vládního představitele. Jako ne, u nás si to... To určitě ne. Já vím, že se spekuluje o Dubčekovi, že jo? Ale to, jsou, no, to se spekuluje. Dubček asi byl. To asi byl, doopravdy. Ale nevím proč, protože Dubček byl absolutně bezvýznamný. To je můj názor. V té době? To je jedno. Ale jinak... podívejte se, Zemana neměl mnoho lidí a rádo. Jo. No, a útočili na něj přes koho? Útočili na něj přes dceru, přes syna, přes kohokoliv a de facto ho tím porazili. No, de facto... De facto Zeman potom vlastně byl tím, kdo souhlasil s tím, že jsou tady ruský ty, napřed se objímal s Putinem, já nevím co, vysvětlal mu, že já nevím, novináři jsou hovada a takovýhle a že by se něj pomalu postřílet a Putin ho opravoval a říkal, no, to je dobrý. Je to pravda, nebo ne? Přečtěte si zpátky, vraťte se zpátky, ale faktem je, že takhle to je. A najednou Zeman otočil a začal, že tady jsou ruský agenti, ruský to. No jasně. A poslední, co bylo, že podal ruku Babišovi, že když půjde do voleb a vyhraje ty volby jako většinu hlasů proti tomu, když tam půjde 50 nebo 4-5, který ho přehlasují, takže on ho bude podporovat. A co udělal Babiš? No. Babiš řekl, že ne. Babiš řekl, že ne. No a tím se vlastně tato pětikoalice skurvená dostala k moci společně s pátým kolem tí zasran Babišovou strany. Ano. Ano. No. Jasně. Nic víc k tomu nemám a víc k tomu už nebudu říkat. Protože tohle je to největší svinstvo a jestli někdo bude volit Babiše, tak je vůl.
podle mě je to naprostej idiot, který prostě podporuje naprosto hovatskou stranu. Podle mě jediná strana, která tady je, je SPD. Možná teda konečná s tou její stranou. A ty by se měli spojit, protože všechny ty ostatní strany takový pochybný, jako to jsou prostě, já nevím, strany, které nemají žádnou možnost a vlastně nevím ani, co vlastně reprezentují. Dobře, děkujeme. Naslyšenou. My se na tohle trošku pobavíme, protože ty strany, které teď kandidují, jako u nás to není žádná výjimka, Jirko. Prostě Jirka se tady na mě směje, ale prostě tak to je. Jo, konec konců my prostě žijeme tady v prostředí, kde ještě může jako člověk svobodně kandidovat za koho chce. Já si myslím, že díky bohu taky, že to tak ještě je, jo. To prostě ať si voliči jako rozhodnou sami, jo. Já když řeknu, že volím toho nebo toho, tak řeknu i důvod, proč to tak je, a jako já nenutím nikoho, jo, aby prostě sdílel ten můj. Já akorát říkám ty argumenty, proč zrovna tak, jak to je. Ale pan vzpomněl jako na Zemana, no. A jo. Je to pravda, tam kolem Zemana bylo spoustu, možná mraky útoků, jo. Zaplať pán Bůh, že se nikdy nic jakoby opravdu jakoby vážného nestalo, protože byly přece jakoby nějaký keci typu jakože podříznout ho a takový ty věci, jestli si matně vzpomínám, ano. Dokonce za to nebyl snad nikdo ani odsouzený, což je jako naprosto skandální. Jo. Jo, a když už teda jakoby začali přistupovat v rámci teroristických útoků k nějakým opatřením, třeba na vysokých školách a tak dále, což je naprosto v pořádku, tak by měli taky začít přemýšlet nad nějakou v uvozovkách jako ochranou vládních činitelů před nějakým násilím, protože tím násilím nejenom, že toho vládního činitele může někdo odstranit, ale on ho tím může i vydírat. On ho může v podstatě tím i likvidovat. A pokud nastane doba, kdy situace se otočí, jakože nastane, a nějaká pětikoalice půjde od válu a nastoupí tam, byť třeba politici SPD nebo jakýkoliv jiný národní politici, tak ty budou potřebovat ochranu ještě tisíckrát větší než dneska nějaký Spolu, protože proti nim ty média budou hecovat takovým stylem, že to už by pak politik v podstatě nemohl jít ani si koupit rohlíky do pekárny, aniž by ho někdo prostě po cestě buď nenadával, nenapadal, nebo nechtěl zrovna zabít, jo? Což je jako neskutečný, v jaký době žijeme. Jo? Dneska se hovoří o tom, že jsme strašně všichni humální, všichni strašně moc hodní, tohleto, a nic se všechno neděje, a všichni jsou svobodní a otevřený a transparentní, až na půdu a tak dále, a vidíš pak, že přesto jsme v určitých momentech a ohledech jako ve středověku. No. Kdyby ve středověku měli mainstream, tak v podstatě tady už asi nikdo ani není. Tak lidstvo vyhynulo. Jo, okamžitě, během 5 minut. To by se všichni pobili mezi sebou. Já si myslím, že kdyby se najednou vyply všechny média, ale opravdu všechny, jo, prostě kdyby lidi nedostávali žádný zprávy, tak ta společnost je úplně vyladěna a úplně uklidněna. Já si myslím, že jo. Protože to blízký okolí by jako na sebe působilo a nemuseli by mít nějaký vnější vlivy, ideálně placený z nějakých amerických nebo jiných fondů. No jasně. Jo, který jim jako vysvětlujou, jak se má žít a co je špatně a co je dobře. No. Jo. Tak, půjdeme na SMSku. Dobrý večer, pane, do studia Svobodného rádia. Jak se vám líbí reklamní spoty v rádiu a reklamní banery a internetu o prospěšnosti ukrajinských žen v Česku, kde pracují podle reklamy na obsazených pracovních místech? Dokonce jsem četl článek o tom,
že ukrajinské ženy naučily české ženy mít okna jednou asi za rok. Což je podle mě urážka českých žen. Tomáš z Vysočiny. Tak, já zdravím Tomáš, našeho posluchače Tomáše z Vysočiny. Já se přiznám, já jsem si těch banerů teda nevšim, ale jestli tady někdo napsal článek o tom, že ukrajinské ženy naučily české ženy mít okna jednou rukou za rok, tak se tomu musím jenom smát, protože takovou blbost, jo, takovou vyslovenou hovadinu jsem teda ještě dlouho neslyšel. No a jo. Ukrajinští muži naučili české muže vysávat vysavačem aspoň jednou za rok, jasně. Jo, to jsou... Ale to je zase ta demagogie, no, jo? Já nechci být úplně zprostý, já jich nějaký, jako, že to jsou strašný sáre, no, to je jedno. Jo. Ale on nám to, Tomáš z Vysočiny, napsal předtím ještě jednu SMS-ku. Dobrý večer, pane Chytro, vůbec se nebudu divit, když se časem atentát na pana Roberta Fica schodí na Putina a ruskou GRU. První neúspěšní náznaky už byly. Jo, tak to jako to už byly. A i v Německu už byly z určitých kruhů. Jo, máme tady další telefon. Tak, dobrý večer, vítejte ve vysílání. Nezlobte se, ozývám se znova, ale faktem je, že já žiju v bytě, kde je 7 vlastně, to je družstevní byt, 7 partají vlastně. Mm-hmm. Dneska tady máme 2 ukrajinský. Ano. Jo? Ale byli tady chlapi ukrajinský s těma děvčatama. Mhm. A ty dneska už tady nejsou. Kde jsou? No. Zeptejme se. Faktem je, že nebyl jsem nadšený s nima. A nejsem do dneška. Prostě dnes naše lidi mají hodně problémů s bytem. Hmm. Oni dostali byty, ale byly ty ženský s dětma, prosím, beru. Jo, ale prostě ty lidi, kteří měli ty byty, tak je pronajali, protože to pro ně bylo výhodné. Ty dva z těch 7 2 byly výhodné. Bylo to pro ty lidi, kteří už umřeli, tak a jejich ty, tak to pro ně to bylo výhodné. Dobrý, ale nedělali žádný problémy. Akorát, že topili, když byly ty vedra, ještě byly stoupačky rozžaven, jak oni to pili, já nevím proč. Jo. Dobře. To nevadí, ale jsou to lidi, beru je. Ale proč ne naši? Díky, hezký večer. Taky díky, naslyšenou. To je zajímavý. A to pili. No. Jirko. Tak... jsou, jako taky pochází, že jo, z nějaký třeba země, kde v podstatě plyn koluje skoro zadarmo, takže proč si netopit, jo, takže oni asi jako to mají jako ve zvyku. Sice naučili jako český ženy mít okna a české muže asi možná i vysávat, no. Ne, já tě nechám teďko domluvit, protože já jsem k tomu chtěl říct jednu věc. Já jsem k tomu chtěl říct to, že jakákoliv přehnaná migrace samozřejmě má v první řadě dopad právě na obsazenost těch bytů a hlavně na dostupnost bytů. Jo. A co si málo kdo i uvědomuje, tak i na cenu nemovitostí. Protože pokud se vám do sousedství přistěhují řekněme, lidé jiné kultury, která není zrovna místně kompatibilní, ať jsme teda korektní, tak a vy chcete zrovna prodat váš dům v sousedství nebo v těsné blízkosti nebo byt, no tak už ho neprodáte za 5 milionů, ale už ho prodáte jenom za 1,5 milionu, protože tam prostě nikdo nechce.
Jo, a tam je, to bychom se o tom mohli tady bavit, my už jsme to jednou jako téma měli s Jirkou, takže to bychom se mohli o tom bavit jako dlouho, ale pravdou zůstává, že ta že vlastně ta masová migrace, která proběhla nebo probíhá i u nás, tak má prostě nás prostě ty má vliv na, na dostupnost bytu, to je jasný. Dobrý večer, dnes jsem viděla video maďarských specialistů. Tam ukazovali a označili šipkami atentátníka a chlapa, který přišel k zátarasám a po chvíli měli spolu delší oční kontakt. Pak začal střílet. Zase to byl asi někdo na vraždu najetých, možná i za prachy. Hezký večer, Sylvie Ústí. Ono těch videí koluje víc. Tam koluje ještě další video, právě kdy tam přijde na kraj ta žena s tím mužem, takový, oni jsou takový statnějších postav. Jenomže já se do těchhle z těch, řekněme, diskuzí zatím nepouštím. Já to sleduju, co z čeho vyleze, protože za prvý ty záznamy jsou většinou hrozně nekvalitní, aspoň teda ty, který jsem viděl já. A za druhý, ono i video může dost zkreslovat. Takže já se omlouvám posluchačům, ale já se zatím k těmhle ctěm záležitostem zdržím komentáře, ale my se k tomu nepochybně dostaneme. Protože oni v tom se budou teďkon, jak se říká, hrabat, kde kdo, takže určitě nemá smysl dělat nemá smysl, závěry, přesně. Jo, dokud není jako nic jistého, protože pak bychom byli na úrovni mainstreamu, takže jo. To by nebylo úplně. Jo, Tomáš z Vysočiny ještě tady doplňuje, že opravuje překlep SMS nadpis článku zněl: Ukrajinské ženy naučily české ženy recept, jak mít okna jednou za rok. No, já nevím, mě to přijde prostě hrozně absurdní už tyhle ty věci, jo. Tomhle tomu my se smát můžem, protože já bych řekl, že zrovna tohleto je takový neškodný, no. Jiný věci už tak ne. Tak, vážení a milí posluchači, jak jistě vnímáte, tak a slyšíte, tak já dneska opravdu nejsem moc ve formě. Jirka taky nějak není moc ve formě, protože ten dnešní den byl opravdu velice tvrdý. Já jsem ještě do toho dostal zprávy z Německa. Já nevím, jestli jste to zaregistrovali, ale tuším, že to bylo včera nebo převčírem. Tak Petr Bystroň, kterého vy znáte z AFD, tak německý parlament, německý Bundestag ho zbavil imunity 11 státních zástupců, přes 70 policistů prohledávali jeho kanceláře v Mnichově, v Berlíně, dokonce i nějakou nemovitost snad na Malorce psali v novinách, na NTV minimálně, vím, že i něco Spiegel potom psal. A samozřejmě je to opět v návaznosti na aktivity BIS a ve spolupráci s německým Verfassungsschutz, což jsou samozřejmě tajné služby. No a v čele spolupráci mezi fialovou vládou, tedy vládou České republiky a německou vládou, vládou Olafa Scholze, týká se to tedy toho údajného
braní peněz od Rusů a napojení tedy přes ten Voice of Europe, se mi se jmenoval ten web nebo server. Takže tady ta, řekněme, ten nekorektní politický boj pokračuje i na téhleté úrovni, do které jsou zapleteny a zapojeny tajné služby. A já to uvedu nyní jako čirou spekulaci, ale já se opravdu nebráním ani té možnosti, že by mohli mít, neříkám, že tomu tak bylo, ale že by mohli mít ruce právě klidně i v těch událostech na Slovensku právě tajné služby. Takže to jenom vlastně téměř na závěr našeho pořadu, protože ta faktická likvidace opozice, která probíhá, to znamená zákaz, úplný zákaz politické strany AFD, což je teď na stole, a dalo se to očekávat, když soud tedy uznal, že je AFD tedy případ pro sledování z možného pravicového extremismu, na což sbírali teda 3 roky důkazy. Oni potřebovali tři roky na to, 3 roky, aby nazbírali důkazy proti AFD. Jo. A teď najednou před volbama, tak to prostě vytáhli. Jo. A soud teda jako rozhodl. Jo, všecko strašný náhody. Tudíž doufejme, že volby do Evropského parlamentu dopadnou ve prospěch těch konzervativních stran. Doufejme, že bude už brzo po volbách, že to uteče jako voda a že se po volbách ta, řekněme, situace, ty nálady ve společnosti zmírní. Tak, asi tak bych to řekl. A uvidíme, vyčkáme. Já věřím taky, že jo. Že jo. Že se celý jakoby tohleto tak nějak začne změnit, protože my nepotřebujeme zachránit Evropskou unii, my potřebujeme zachránit Evropu před Evropskou unii. Takže ano. Jakákoliv změna v rámci Evropské unie a jejího fungování je naprosto skvělá událost. Jasně. Takže jo. Zachraňme Evropu před Evropskou unii. No. To je výborný, to mě nedá, ale to je výborný a tak to fakt je. Jo. To je výborný, to se hodí jako výborný politický slogan. Ty brďo, to mě člověče ani nenapadlo. Jo, takže, no, já si myslím, že ti nově zvolení zástupci, že už si s tím trošičku jinak poradí. V tom Evropském parlamentu já jsem zvědavý jenom, jaká Evropská komise vzejde z toho Evropského parlamentu. Já si tam si teda zrovna moc iluze nedělám, protože sice se dostane do Evropského parlamentu zřejmě hodně konzervativců, ale nebude to tolik, aby měli sílu to tam nějak jako, no ne ovládnout, ale ovlivnit, že jo, tu skladbu nebo to složení té Evropské komise. Jo. A jestli to bude zase von der Leyenová a Jourová, nedej bože, nebo podobní jim, tak to bude strašný. Tak, ještě opravuje překlep na reklamy na neobsazená pracovní místa se umístňují ukrajinské ženy, s tím pádem po válce tedy zůstanou. Takže to byl ještě dodatek od posluchače Tomáše z Vysočiny. Tak, vážení a milí posluchači,
Já jsem rád, že jste s námi vydrželi až do konce dnešního pořadu. A omlouvám se za určité indispozice dnešní. Ale někdy se to prostě tak stane. Já jsem rád, Jirko, že jsme se viděli osobně. Jo. Jsem taky moc rád. Jo. Samozřejmě, ale, protože jo. Je to jakoby lepší, než se jakoby skypovat a jo, je to takový jo. přece jenom snažší. Jo, jo. A je to takový než, upřímnější. Než někdy ty naše technické záležitosti. Jo. Jo, tak někdy se o těch technikálích taky musíme pobavit, ale takhle aspoň jsme se snad bavili trošku tak, aby lidi věděli, že nejsme jenom roboti. Na druhé straně reproduktorů, jo, ale že jsme taky lidi. Tak, výborně. Jirko, díky moc ještě jednou za tvoje pozvání, protože já jsem se teda pozval sám, ale jo, abych byl korektní. Jo, takže dneska jsi hostem ty, takže děkuju, že jsi přišel. Já jsem přijel. No, dobře. 400 kilometrů. No, 400 kilometrů. Takže jsem dorazil za Jirkou, ale Jirko, díky. Jo. Taky děkuju. A vážení a milí posluchači, my se spolu určitě uslyšíme ve středu při dalších pravidelných zprávách, protože i ta situace v tom Německu teď graduje. Takže zprávy určitě nepropásněte. No a jo. A příští pátek zase naslyšenou. Naslyšenou. Tak, no, děkujeme všem našim posluchačům, kteří nás poslouchali a vydrželi s námi. Jo. No. Přejeme hezký večer. Hokejový. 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 Krásný víkend. Tak. Ideálně. Bez deště teda. No, doufejme. Slyšíme se příště. Jo. Tak jo. Tak jo. Mějte se hezky. Naslyšenou.